Pavle, máte za sebou poměrně dramatický zápas, nakonec výhra 6-4, tak jaké jsou pocity po takovémto zápase? Tak, abych byl upřímný, tak dneska si myslím, že ten zápas opravdu stál za to, i když ten start byl katastrofální a prohráli jsme 3-0 a musím říct, že jsme ukázali si myslím velkou sílu v tom týmu a tlačili jsme se za vyrovnání a jsem strašně rád, že jsme to otočili. Zvyšoval po té první třetině Ladislav Čihák nějak hlas? Tak něco jsme si k tomu řekli, ale nebylo to nic toho, tak samozřejmě každý z nás jsme věděli, že takhle to asi dál nepůjde a museli jsme začít nějak hrát a jsem rád, že jsme od té druhé třetiny určovali to tempo a hráli jsme daleko líp. Vy jste zaznamenal dneska 2 góly, de facto 2 první góly v letošní sezóně, tak jak z osobního hlediska jste rád, jste spokojen s vaším výkonem dnes? Tak ono, vždycky jste dá udělat líp samozřejmě, ale konečně, jak by to řekl, začal jsem střílet víc a spadlo to tam ten první gol mě hezky našel, David Šťastný a ten druhý taky, tam jsem dostal přihrávku a Kantýs výborně stál na brankáři, takže bez toho by ten gol nepadl, takže je to i práce tady těchto kolegů. Vy jste vyrovnával na 4-4, tak jak moc tenhle ten gol byl pak tím nakopávajícím pro další průběh zápasu? Tak já si myslím, že i Adam Janošík už předtím vlastně v té bitce ukázal, že to není to stejný a myslím si, že tam se to momentum překlopilo na tu naší stranu a ten 4. gol si myslím, že nám dal další vítr do plachet a jsem moc rád, že i v té přesilce jsme si pomohli a otočili to nakonec. Vy jste byl ještě v té třetí třetině pak tady vražen nahrazení, tak jak se teď cítíte, už je to jako lepší, protože poměrně těžko jste se zvedal z ledu. Nebylo to, jak bych to řekl, já jsem o tom hráči moc nevěděl, já jsem věděl o tom, který mě napadal z té strany a nevěděl jsem, že mi vyskočil vlastně z té trestní a mě dohrál, takže nevím, já jsem v podstatě o něm nevěděl moc a jsem relativně v pořádku určitě. Po téměř měsíci jste hráli na domácí půdě, tak jak jste si zápas užil z tohohle hlediska jako fanoušku a podobně? Já si myslím, že ten zápas dneska měl atmosféru na to, že jsme vlastně prohrávali 3-0, tak si myslím, že potom tím výkonem jsme to trošku strhli i víc, že to víc žilo a jsem moc rád, že ten zápas dopadnul takhle. Teď v úterý míříte do Hradce, tak už nějak máte nějaká očekávání od toho zápasu nebo plánovali jste už něco? Ne, bych řekl pravdu, tak teď jsme se soustředili na tyhle zápasy a co bude v Hradci, to uvidíme zítra, co si k tomu řekneme a tak. Dobře, díky moc a hodně štěstí. Děkuji.